3, 2, 1, woo! Čau, já jsem Gestormy a dneska jsem tu společně se Skarem a jdem si zahrát Battle Royale Chapter 6 Season 4 Apokalypsa, Brouku a dalších sviní. Zapínáme a jdeme na to. Bude to banger, takže nahoďte odběr, like a sledujte mě pro více videí. Samozřejmě jako vždy, když zapnu nahrávání, nevím, co mám říkat. Takže ani teď nevím, co mám říkat. Tak jestli mi zatím udělám promo, dejte Ale follow tak... Skary na kick. Tak tebe si mutnu. A jdeme se podívat, co máme v Battle Passu. Nádherná holčina v Battle Passu. Je další style. Panda, která vypadá mega cool. Pak červená panda. Pak další holčina, ta je divnější. Tady tenhle robot nějaký trapnej. Tady ta holčina, ta vypadá normálně, ale jako nic moc. Zlatá varianta, ta vypadá taky dobře. A už zapínáme hru, máme ještě loading screen z minulé hry. A strašně moc se těším, až budu stříhat video. Tak kam spadnem, kámo, absolutně nevím. Já vždycky padám takhle random, ale můžeme se podívat třeba tady. Všechno v popisku, všechno sdílejte, lajkujte, odebírejte. A možná drobné lidi, nevím. Jo, to je prý docela problém v téhle sezóně, ale způsob jak to vyřešit je v nastavení si dát performance mod OG, nebo nějak latency, já nevím jak se tak jmenuje přesně, ale prý to byl problém i... Malé jiné lagy na té. Jo, a jsou tu lidi, jo? Jsou tu hráči. Pojď berem guny a vystřílíme je. Mám gunu? Mrtvej? Nice, celý tým. Pohoda, no tak to byl chudáci. Jako docela vypínáčka. A je tu všechno, je tu strašně moc healů, všecko tu je. Kámo, ta sezona se mi líbí, kámo. A pokud jsi všiml, tak kámo, když dáš turnaje, tak to jsou samé turnaje, kámo, o skiny. Jako fakt raketa. Je tu i Hammer a Airko z reloadu. Některé tu jsou tu i launchpady a všecko možné. Já to mám, nevím co to je, jestli si někdo Pojďte, tady je loot, pojď tady za mnou. Já spadl. Dobré, pojď za mnou. Tady je fakt loot jak svině. Oni se spawnou, musíme zabít ty brouky, pojď mi pomoct. Když zabijeme ty brouky všechny, tak tady to, čum, zničit. A máme loot jak svině. Ta shotguna je mega OP, tu kterou jsem právě tím vzal před sítem. A pojď tady, drop za tebou. Tu je hráč. Pomoc. Pojď tady, mám loot. To by se to seklo? Kamo, to jsou strašné svině. Ty brouci mě začínají štvát, pokud nemáš žádnou zpomovačku přebytou. Jako je to cool sezona, taková sezona to ještě nikdy nebyl. Kamo. Bacha, jsou tu hráči. Real hráči. Je tu raketomedo, tak bacha. Kamo, brouci nejdou zastavit. Jsi mrtvej? Já to nevím, kde jsem zkoušel zrát. Nemám přebyté nic. Jo, oni jsou tam. Kamo. Já nevím, jestli je mám mít úplně. A tak můžu to risknout. Můj aim je nejlepší. Kamo, jako je to docela triggerka. Yes! Ale mám jedno. Žijem, kámo. Nechápu jak. Mám tebe 2 miliony. To se dá rebootit za goldy. Za goldy? Kamo, a čumkolik mám HP. A čumkolik je tu lootu. Kamo, strašně mě začínají štvat. A tu je hráč další.
Kamo, co to? Kamo, co to je? Dobré, dáme další hru, kámo. To nedání, já jsem si nedání. Kámo, dáme další hru. A nevadí, to dáme do videa, to se dá použít. Nevím, random lokace, ale musíme tam jít a prozkoumat ji celou. Připomíná kamo zase kombinaci v různých map. Nevím, já kamo, ale ti brouci mě štvou. Reálně. To si zjistí časem, jak je to bude. Kamo, to je fakt kombinace všeho možná, to je divné. Ale jako, může to být v pohodě. Já tomu Může dám být určitě to budu hrát, když to bude teďka docela. Já uvidím na česko. Já si jdu otevřít tady. Minigun! Zlatý minigun. No tak teď jsem. Já jsem tě chtěl včera. No já jsem to viděl. Já jsem úplně viděl, jak natahuješ ty pracky. Ale tady to SMGčko je taky dobré, čum. Tady tohle. Víš, jak jsem černý, tak musím na to pracky něco včet. Yes. Kam mě nejde, ale kam mluvil. Kamo mi přijde, že já tě slyším strašně potichu, jestli zkusím dát trošku. Počkej. Ne, kde to je, nebudu to hledat. Ale určitě by to stalo za to, kdybych se... O, je tu hráč. Kde? Někde tady u mě. Vidím. Pomoc, tady u mě. Musím miniganem dostat přes držku, že jo? Dejme. Dostal totální smash. 35. Někde, ale nemám ani matro. Počkej. 35. Já nemám nic jiného. Zaboza? Nice. Jo. Je tam shotguna a ještě má teammatea, ne? Nevím. Tak bez tak. Myslím, že ne. Ne? A jo? Dobré. To by zhonokl, Ty že? se nokl. Yes, nice. Hej, a tady jsou také legendary česky, čum. Jsou velké. Nope. A tady máš další minigun. No jo, tak mi vem. Ne, jak vem, kamo, tak Taky to mám, pojď a jo, to je raketomet, jaj. Sorry, no. Meč, ale... Pojď, totálně ho se smahnem. Já budu minigun, totiž bomby. Má jedna. Dává za 6 prostě ten minigun. Střílí rakety. Odkud? Rakety to jsou mini. Odkud, nevidím ho. Ne, to tu Tady je. Nějaký... Má jedno. Luk má jedno. Ho zabili ti brouci. Fakt ti brouci, lol. A tady je další airdrop. No prosím, lepší shotgun. 3, 2, 1. SMGčko, nice, no bad, no terrible. Ale... Boon, hlavně ty boony jsou dobré. Jedu pro ten jeho loot. Ten má taky dobrý loot. Tady takhle to tak obecně. Počkej, ty už ho získal? Jo. Já asi ne. Ale mě ho nemám nabindovaný, jo mám. Tak máš, když sedí třeba před 5 mnou. aut různý, ale něco to se kvůli mě to nepřijde. Já potřebuji lepší shotgunu. Co tady tam? Tady jdeme si mu, pojď. Oni mají věc, ale... To je true. Ej, daj mi strašně. Oni dostali to strašně. Já... Počkej, 30, 60, crack zase. jdu za ním. Odkopávám, dead, ráno. Další. Já jsem mrtvej. Jsem mrtvej, kámo, já jsem úplně bot. A on taky. Dal jsem mu nevím kolik, ale třeba tak... Kámo, tady dostaneš nějaké body za to, že... Ne, jej. Tady ta shotguna je úplně k ničemu. A on měl mytiky, kámo. Do prčíc. To je ta Bych sezóna. mohl našel reloady. Kámo, jdeme reloady? Jo. Tak jo, tak a tímhle naše spokojenost klesá na nulu a zahrajeme si to někdy jindy, jdeme hrát reloady, takže čau.